Jo, ale blahopřeju, byli jste dobrý oba. Prosím tě, mohl bys mi vyfotit, aby taky to byli na nějaký koncert. Obci, v hospodě obce, která se jmenovala Doupě. Byl to případný název, protože ta hospoda byla opravdu špeluňka, ale vůbec tam nic zkrátka nebránilo tomu, že se tam... Tak takový to chlapec k nám přišel tedy. Takový to chlapec, lepý, sportu milovný, takhle přišel na čtvrtou trasu. A pak zkrátka došlo k tomu, že byla ten večer na té 15. stezce z 8. na 9. května a tam Můra se stal Můrou. Nám tady zkusíme předvést. To mě samotného zajímalo. Tak jsem Můra stal Můrou. No, to nevím. Já jsem se ho ptal a ani on mi to neřekl. Těch málo pamětníků, těch málo pamětníků, kteří to pamatují. Já jsem to taky dělal. On našel totiž Můru a když všichni spali, tak všechny oblejzal, strkal jim to k nose, říkal, hele Můra, hele Můra. No a už to bylo. Takže dáme tu takovou hru. To byla jinak teda. On vám to řekne, ale až teď. Všichni spali, tam bylo ještě mé mrtvo, tak všichni spali, všichni spali, já prostě mrtvo. A v tom tam já jsem normálně viděl na spacáku sedět Můru. Na nějakým spacáku tam seděla Můra. Já jsem, první co mě blesklo hlavou, jsem říkal, to já posledně pošlím tu Halinku, jo. Tak jsem ji vzal, našel jsem, kde jsem spala, šel jsem k ní, kde jsem jí to ukázal, jak jí zbudí, říkal, Halinko, pej, co mám? A ona se probudila, začala šíleně ječet, prostě, to je jakýž půjčí sirénu, jo. Takže všechny zbudila, všichni nadávali, že to byla, a tam byl nějaký medvěd, to byl nějaký takový pak, když jsem do Bratislava, nějaký výštěrka starý, a když to skončilo, to její představení přestala ječe, tak on vstal a říkal, bude ti říkat kamaráde Můro.
takhle to bylo. Ve vzduchu a vůbec tak ho nenaplňoval. Opravdu jako nenaplňoval a potřeboval ovládnout i další živel. Pojďte, pojďte, z toho má nějaká výpadka. Pojďte. V další přeměně došlo, nevíme kdy, možná, že nám to potom zase Jirka poví, ale zkrátka v té přeměně došlo. A my si teďka tady zase zkusíme, no, tady na tomto místě, skutečně. Možná to bude vědět Venca Samohel, jak babička jeho našla v kuchyni tenkrát. Co pověz? To už bylo po přeměně. Můro jsme kráčeli domů a ono ho nějak dorazit na jižní město. To bylo, musíš říct, že to bylo Zvojanek. Zvojanek, no. To bylo ústup. Ať teda přespí u nás. Tak jo, vložili se ho do kuchyně, máme kanapé, že jo, krásný. Já jsem se nějak rád rozbudil, šel jsem do práce a samozřejmě, když jsme přišli domů, to bylo asi 3 hodiny, že jo, tak všichni spali. Já jsem to naší babičce neřekl, jo. A ona si ráno hasila kolem 8 hodin, kvařit si kafičko do kuchyně a měla z toho malé kuchárky. Tam chrápal Bůra, jenom tak Bůra, hodíš. Já jsem si říkal, Vašiku, pod co honem v kuchyni leží vodní. To jsem táhnul z Vojanek na Karlu Pos a tam je takový, pod Bukalovým mostem je takový kiosek malý, je takový mokínko jenom a tam seděl, na jedný židli seděl doktor Cvach Ringlář, že jo? A já jsem taky přicházím a ona mě říkal, je hele vodník, já jsem taky vodník. A já jsem říkal, tak to bychom svoje dál panáka, ne? A on říkal, no to přidáme, tak ty si dali panáka. A on říkal, no já točím jenom vodníka v Národním divadle. Já jsem měl náhodou vždycky jednou za rok. Já už sám mám rukou. Já říkám, ale když teda jsme se takhle seznámili, tady jsme si to pili. Do toho panáčka, to byste mohli jít s náma, máme takovou vodnickou radost ještě na Karlově mostě a my tam takhle ještě hrajeme, tančíme a on říkal, ne, já nemůžu v žádném případě, já mám zítra představení, já musím být pořád, musím připravený, protože vydám nám zástup a tady nemůže hlas a takovýhle. A já jsem říkal, takhle zase byste jednou mohl tak na chviličku, jenom se pojďte podívat, je to tam pěkný. Máte to tady u nosu, že jo? No, podle toho jsem přemluvat nemusel. Šel tam a opravdu tam s náma strávil zbytek noci. Dokonce nám tam zaspíval a ty svoje takový dvě asi písně, měl takový svoje, tak nám tam opravdu zaspíval tyhle dvě písně. A asi půl párty ráno prohlásil, že teda na to představení nemůže, že ztratil hlas. Odvolali pro nemoc, ne?